Aleš Bouda přišel po úrazu o nohu a jak sám říká, mohl na všechno zanevřít a zůstat sedět doma. A nebo se znovu postavit na nohy, byť jedna z nich bude umělá. Rozhodl se pro druhou možnost. Nejde všechno zvládat tak snadno jako se zdravýma nohama, ale dá se, musí člověk chtít zkoušet to, mít vůli a trpělivost, ale vždycky to má svý omezení. Už to není zdravá noha a nebude. Nejhorší je nerovný terén, dá se zvládnout, ale s větším vypětím a musí člověk přemýšlet na tou chůzí, furt se dívat před sebe, pod nohy, na co došlápne, jak to vypadá, jak je to rovný nebo skloněný a zabírá to teda i mozek, že musí nad tím přemýšlet. Aleš ale všechna úskalí vůlí a tréninkem zvládl a vrátil se i k oblíbenému sportu. Vždycky mě bavilo lyžování od mala a zůstal jsem u něj po úraze a za asistenci několika odborníků, tak se povedlo mě rozlyžovat to s obouma lyžema, takže i s tou protézou a tuta bionická protéza tomu hodně pomohla. Vývoj jde skutečně mílovými kroky dopředu a umělé končetiny jsou dnes už malé robotické zázraky. Jsem v oboru víc než 21 let a ještě jsem začínal na protézách, které se dělaly hlavně ze dřeva a z kůže. To řemeslo úplně jinak vonělo, než voní dneska. Dneska pracujeme hlavně s karbonem, titanem a podobnýma věcma. A umíme tu funkci, zvlášť u dolních končetin, nahradit daleko, daleko líp. Protézy se vyrábějí na míru klientům podle toho, jak nohu budou zatěžovat. Tohle to je třeba takový typ, který je vhodný spíš pro ty starší lidi, který je jednodušší, odolný, o něco lehčí, velmi bezpečný na to obouvání, zouvání. Ale samozřejmě už třeba ta náhrada funkce těch bercových svalů tady není až taková, že ten člověk nepotřebuje velkou dynamiku. A pokud budeme mít někoho mladšího, tak potom třeba volíme dneska takovéhle typy protézových chodidel, kde jsou vlastně pružiny z karbonových kompozit, které dodávají obrovské množství energie pro odraz a ta chůze je daleko dynamičtější, dá se s tím zahrát sport různý volnočasový, dá se s tím chodit po horách a dělat v podstatě všechno. Náhrada horních končetin je složitější. Na rozdíl od dolních končetin, které dnes jejich uživatelé nosí často odkryté a nikomu to nepřijde zvláštní, horní končetiny se většinou upravují tak, aby vypadaly jako skutečné ruce. Ale to není jediný rozdíl. Umíme nahradit horní končetiny velmi dobře, tak aby uměli uchopovat, ale nedá se zatím pořád mluvit o úplně 100% náhradě funkčnosti ruky. Největší problém je, že neumíme zatím ještě dostatečně plnohodnotně nahradit cit a to je velmi důležitý. Hmat a vnímání tepla, chladu u ruky, ale i v tomhle směru už je vývoj poměrně daleko. Už fungují první prototypy na vysokých školách, takže já si myslím, že já v mém životě protetickém se ještě dočkám toho, že i tohle budeme umět nahradit. A kdo ví, možná jednou budeme umět nechat nohy a ruce znovu dorůst. We'll be right back.